Ahoj ubožáci, okamžitě si otevřete učebnici na straně 245 500. Nějaký problém, píčo? Jestli jo, zavolám rodinu z Chánova a půjdem si to vyřešit. Dobrý moroz. Máš nějaký problém? A ty? Štěbe. Být tebou, Fero. Moc si nevyskakuju. Za poslední rok jste nazbíral nejméně železa z celých Bradavic. Měli jste se opravdu stydět. Za to vás všechny postřílím tímto kulmetem z doby druhé světové války. Hej! Tak co je, piči? Však co to robíš, ty špinavý melalokár z Bradavic? More, kde jsem, kde? No tady, more! Fakt jo, fakt. Sledujete pradávnou civilizaci, která jako první sbírala železa. Byla to nejlepší. Hej ty špíno jedna, proč se furt zvedáš ty ruce nahoru? Budeš mít kýlu. Ale já všechno vím, já jsem totiž strašně chyták, mě prosím někdy vyvolejte, ne? Ty Dežo. Ne, bavíme se o pradávném sběrateli Gizmanovi. Nespíš mít jeho pověst svou gážovskou krví. A já všechno vím, já jsem chytrá jako vidra, tady to jsem se učila doma. Já jsem tlustý, ty vole. Vy jste fakt největší cigáni, jaký jsem kdy zažil. More železná vatovka a chytí to Harry.